Okej, okay, hele, další song je pro naši generaci. Pamatujete si dobu, kdy jste v kině byli na první díl Prcí, prcí, prcičky a jeli takový ty správný punkový věci, neopunkový, když jste ošávali spolužačky a tak dál. Byli ještě lentilky pod kobercema, ty vole, ale... Dobrý, jo, dobrý, tak tohle to je pro naši generaci, ty vole. Tak, je to z roku 2000. Žele, to žele, znali jste ho taky, ne, kurva.